Ahoj přátelé. Dneska jedeme na jednu speciální akci. Pozval nás, v podstatě jeden z vás nás pozval, Martin. A už někdy, mám pocit, že kdy v lednu už nám psal, že mají jako motorkáři velikou akci, slaví troje narozeniny, 3,5 narozeniny, tak nějak. Nějaký troje 50, mám pocit, jestli to říkám dobře, promiň Martine, jestli to říkám špatně. Mám pocit, že troje 50, už jsem to od té doby zapomněl. A nějaký neúplně kulatý, něco mezi. A jestli bychom neměli chuť přijet do jejich kraje, tam se podívat a na tu akci. A tak jsme řekli, napsali jsme si to v lednu do kalendáře, měl jsem na volný termín. Počasí celkem vychází zatím, tak jsme řekli, že jo, no a jedeme. Máme to teda, není to zrovna za rohem pro nás, ale nám ty kilometry za tolik nevadí. Jezdíme docela dálky, takže dobrý. Takže jsme vyrazili jsme, no a vlastně de facto bude to jenom přejezd republiky. To asi ani nahrávat nebudu. A nikde se nestavíme, čistě prostě jenom přejezd tam, k Opavě. Jedeme k Opavě, vedle Opavy kousek. A setkáme se s Martinem v Bruntálu, nebo na kraji Bruntálu na benzínce. A on nás vlastně dovede tam k ním. Teď jsme vyjeli, no a to fuká vítr malinko, ale dobrý jako jo. Takže jedeme a uvidíme se, jak jsem to říkal? Bruntál. Uvidíme se Bruntále. Dorazili jsme do Bruntálu. Cestou teda pršelo, když máme nepromoky. Kde nás začal pršet? Začal pršet někde na kraji Vysočiny a nějakých, já nevím kolik, 150 km asi. No a 100 km jsme jeli v dešti teda. Ale už jsem v Bruntálu, tady teď momentálně neprší. A za chvíli tady na kraji sejdeme se s Martinem. Jestli teda vyrazil, jestli jsem mu chtěl moknout. Teď směrem, co máme jet, je dost černý mrak. A jedeme k němu. Ale mají pěkná dražďady, viď, v Bruntálu. Zajímavý. Ty. No, koužou koleje, bacha na to. Je kolec. Dobrý. Lekla, já se taky leknu, ale bylo dobrý. Hlavně nevzít za brzdu. Co tu máme? 400 metrů, už tam budeme, hele, to bude tady někde. Tady dole, to je ta benzínka. To je asi ono. Myslíš, že to je ono? Asi jo? Jiná tu není, ale tamhle jsou asi. Krásná práce, ale. Ahoj! To počítal, říkal, tak 7:05 to budou, tyže. Ahoj. Myslíš? Mokli jste? My ne? Trošku, no. Ahoj, tak krásný. Ahoj, ahoj. Jsem... Jo, už se, aha. Je zvědavý pěkně. Čau. No, pojď. Tak jsme to trefili krásně. takže nás zavedou. Je to pěkný, viď? No. Ale je to pěkný, ale to opírá pěkně, viď? To sluníčko do těch kopečků. Jo, tady mají najetý, viď? Pěkně. Ale vypadá to, že jdeme do deště, no. Krnov, 16 km. Z Krnova byl kluk člověče, co byl se mnou na vojně. A druhý byl ze Šenova, to je vedle Ostravy. Dneska už je to možná součástí Ostravy, nevím. Ale už bych asi nepoznal, nevím. Ovečky, tady nebyly z ovečky. Bílý, bílý krávy. Jo. Kouká k tele. Čau. Jo, kouká na zle. Ale pojď ty výhledy taky. Kochačka zároveň, ano. No jo, to by šlo. Daleko je vidět, viď? Mám to taky zataženo. Štěbořice, už tam budem. Koukám na tu krajinu zajímavou. Pro nás neznámou. No, hele, Majka. Čemu se měješ? To tak je? A jsme tady, ale. Kudy tudy dovnitř? Aha, tam musí být tolik, koukám. Tak byste byli tak, ať tady potom nelehneme nikam. Ale tam je golfing, pěkně. Takhle tady asi, ne? Stojí. Dobrý den. Znova, prosím tě, ještě jednou. Pak úplně a pak znova. Polibek znova. Toho není nikdy dost, jako. Zdraví, jenom to zdraví a nic jiného. Tak, krásně. Taky přejeme. A něco na mozku. Aha. Mojí motorku. Zádu to tebou. Aha. No jo, pojď se. To je Harley. To je Yamaha, Honda, no jo. Doleva, tady doleva. Takže sobotní ráno, krásný dneska. Po včerejším dešti se udělalo moc hezky. Martin s manželkou nás přijali jako vlastní. Akce se chystá pěkně. Tak ty narozeniny budou několikery. Ani nedokážu napočítat kolikery. A my teď máme chvilku čas teda ještě, než všechno vypukne a jedeme se podívat na rozhlednu, která vypadá, že udělá z nějakého bunkru, nebo aspoň to tvarově tak vypadá. My to máme 5 km, tak tam mrkneme. Uvidíme, co uvidíme, jak jsem říkal. Ale brána je otevřená. No jo, tak se mrkneme. Dobrý den. Ale tady si byli střílný, člověče. Ježe, brat. Bývalý munkru. Zajímavé místo s pěkným výhledem. Takže vrátíme se na Oslavičku, která teprve začne pořádně. Ještě chceme podívat se na Bouzov, ale ten je o 300 km, tak to dáme Pokud bude počasí zítra, až vlastně budeme odjíždět. To jsou nepřejeli. Tady někde to bude, veď? Jo. Jo, tady. My víme, tady dole ty napisy, to nejsou omezené rychlosti, ale to jsou, my víme, to jsou roky oslavenců. Pěkně to vyzdobili. Tak můžeš. Pochna oslavencům teda. To jsou šli teda. Dobrý gang. Jedině, krásně, jedině. Krásně. Popřát oslavencům. Já nevím. Tak jeden z dárečků, tady pro Martina. To mám na večeři dneska. Krásný, krásný, krásný. Skvělý. Já jsem byla hodná. Jo, jo, jo. A všichni najednou máme Harley. Ale hodná, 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 hodná. Hej! Tolik sklonů jsem neviděla. Zo, co tady chodí teď? Tady, tady. Já spustím. Bude. Tam ne, já už jsem spustím. Co to točíš ty, Lidko? No, naše milované motorkáře. Oni si to totiž všichni užívají krásně. Ten stříknek bokem. Tenhle barák na ostřel, Tenhle barák na ostřel. Jste prostě fajn. Jak se vám líbilo na naší narozeninovou oslavě? Krásně. Paráda. My děkujeme, že jste dorazili. My děkujeme za pozvání. Podatelům děkujeme. A my se těšíme, přijdeme do Třeboně. Okolo rybníčka si to dáme. Tak, můžeš. Tak jo. Děkujeme. Pak napište, že jste doma. Napíšeme. Díky za všechno. Určitě. Díky, ahoj. Takže neděle odjíždíme tady od Martina s Lidkou. Skvělá akce to byla. Fajn lidi, to jsou všechno. Perfektní. Teď z toho domu ještě máme to dobu nějakých 350 km. Tak ještě objedeme pár bodů, protože se do těch krajů běžně nejezdíme. Tak objedeme ještě pár bodů zajímavých tady, nějaký zámek. Dneska to bude takový cestovní poznávací, to, co děláme běžně. Nebo běžně, to, co děláme. No a postupně razíme domů, no. A první zastávku máme hned tady. Kousek jsme vyjeli. Zámek Hradec nad Moravicí. No, pane jo, tak tam to dáme. Taky můžeme jít. Tak jo. Kašná Dobravka? Kaš. Ryby nejsou. A zámek krásný, to vždycky vidíme na fotkách jenom. Bo ryby ne, když je to až tady. Moc hezký. Vypadá moc hezky teda. Vypadá hezky. No jo, kočáry. A saně, hele. To ještě bývá sníh. To tu bude asi zařekl, když to Hradec nad Moravicí. Harley to třikrát. Ano, v Moravice nejspíš. To se neptala Petra, to se zeptal já jako jo. Já jsem ten blbec. No, ukaž, jak tudy chodili ty princezny. No, to nevadí. Jak se jmenoval Hrázný? Paliza? Pavel Novotný, nebo jak se jmenuje herec? Bude nám to něco připomínat, nebo nebude nám to nic připomínat z toho filmu? Tak koukej. Koukneme tam. No ale jo, je to výška celá. Je to velký, beru to zpět, když to není velký. Je to velký. Zdroj pitné vody, viď? Pro Opavu? No vypadá hodně zachovala ta přehrada teda. A tam ryby plavují v vodě, to asi nebude vidět, tam je nějaká ryba. Aha, rekonstrukce, no. Jsem říkal, že nějaký čerství, že to je. Mně to přišlo ty beton takový jako pěkný. 15-16, to znamená, že to je 8 let, 7. Koukneme ještě naproti. Co říkáš? Takže ji pustit nebo co? Tady je vidět trošku něco. Jo, nějaká středona tam bude asi, viď? A dvou tak cítím java. Ty ono je to běžka. Docela velký rozdíl hladin tady je. Ale napadí, prosím tě. Takže velké sedlo se natáčelo na Kružberku. Kružberk, jo, říkám to dobře. Přehrada hezká, zajímavá. Ve spojení s tím filmem, s tím seriálem. A teď se půjdeme podívat do Olomouce na Věstích. Na Orloj. Kolik je hodin? Máme to kolik? 51 kilometrů. Tak razíme. Tak Olomouc jsme tady. Ještě najít náměstí. Tady doprava, jo, doprava musíme jít. Tak už tady někde budeme. No, my tam nemůžeme správně. Tak to musíme někde jít tady asi. Co tady píšu? Rezervé komu? Hotel. Tady k parkoviště? Hele. Tam píšou. Motorka 35 korun. Dáme se sem? Brej. How many hours parking? Budeme česky klidně. Jo. Dobrý, na jak dlouho budete chtít mít? Chvilku koukáme do města a jdeme pryč zase. Jo, tak si to klidně můžete nechat tady. Jo, jo, jo. Na jak dlouho? Na hodinku nebo? Na hodinka tak maximálně. Já to mezi těmi píču. Já vám to nechám tady. Jo, jo. Já budu upřímný, a když jsem viděl tu motorku, tak jsem myslel, že z Německa nebo... Jo, jo, jo. A navíc ta SPZ ta jenom vzadu, že jo? Takže to, jasně, jasně, nejde to vidět, no. Tak Olomouc náměstí. Tady nějaká želvácká kašna. No tady první, my jsme tady v Olomouci nebyli. Já jsem mám na sobě delfíny. Ahoj. Osedláš jí? Slezeš se? Je teplá, veď? To nařátý, pěkně ten bronz. Říkám, jsme v Olomouci poprvé. Ta kašna se jmenuje Arion. Arionova. Zdravíme Olomoučáky. Arionova, kašna. Vážně pořádný sloup. Hele, on má uvnitř nějakou kapli, nebo co tam má? No něco tam je, ale co to je? Není, no, to není Moravý, to je církevní. A náměstí pěkný, velký, čistý. Tamhle orloj. Já dojím dobře, ale je neděle, 29. a je to na konci května. I rok dolehl. A rok. Ahle. Může být? Jo. Půl. Půl čeho? Půl třetí. Už se rozběhnou a ještě půl hodin teda, jo. Je tam nějaký... Nese krompáč, lopatu. Nahoře hrajou. Kováři tamhle. Sportovkyně, tady na tohleto, ne? No to nebylo asi, jo. Tam má zekarský míč, ale. A tam nese mlíko, bojí se, dělnice nějaká. To si odběhlo od custru. A za ní. Pradaj svědět. No celý, no, tam ten kovář taky tam uší. Tak to by ještě člověk pochopil. Řemeslo. Pekař. Tamhle nějaká maminka s díčetem. Tamhle ten nevím, v těch modrkách. To byl jaký slivač. A kohout zlatý, ale. Ale ten se možná nehybe taky náhodou? To se taky hýbě, nehybe se ten kohout taky náhodou, že celá? Počkáme jako? Dobře. Kolem hodiny tam, ale. Už je to jako všechno? Neříkej, že běhají jenom v poledne. No jo. Kovářička, bouchli a to. On čekal, že půjdou bomby nějaký. Tak oni běhají asi jenom v poledne teda. No což. Popojedem. V jakém případě to tady máte pěkný, v Olomouci. Tak, odjíždíme, jdeme k motorce a jedeme dál na Bouzov. Koukneme na Bouzov, dovnitř, nejenom kolem, a potom už domů. A musíme na benzínku na žáhu. A to jim neříkám. To vystřihnuš. Loučíme se s Olomoucí a jedeme na... Šmar, já se zapomněl to jméno. Ano, děkuju. Mám tady na pojedu za sebou Hrad Bouzov, ano. Že tady ty tramvaje jezdí nebo nejezdí. Bacha na kole, tady nalehneme. Hrad Bouzov, máme to kolik? To je kousek. 33 km. Je krásný. By tě viděl toho Jiru, tam skáče na ten balkon. S těma křídlama. Se pak je plátná, takhle bránili tu první obrovou linii. To je za týdny. Nádhera. Tak jsme vzali 160 schodů. 116? 116. To jsme nahoře. To jsme nahoře. Tady ten Jíra lítal. Ale parkujeme. Jo, tu jsme přišli. Ale ten komín, jak je kroucený ten komín. Tady podám. Tak tam já nevidím. Jo, tak potom uvidíš na videu. Je stavěný jako kroucený. Tak byli jsme na věži, podívat se tady na Bouzově a teď už vlastně jedeme rovnou domů, máme to kolik? 250? Asi tak. 250 domů, už se stavit nikdy nebudeme, takže jedeme rovnou. Díky za sledování, díky za podporu. A tohle bylo video speciální, hlavně věnovaný Oslavě. Takže Martine a Lidko, ahoj, díky za pozvání a všem ostatním zase někde na cestách. Čau, čau. Ahoj.